Krásný dobrý večer, naši milí příznivci. Dnes se znovu setkáváme s paní doktorkou Vladislavou Fischerovou, lektorkou, kaučkou a certifikovanou terapeutkou metody Move terapie. Její práci dokonale vystihuje celoživotní vášeň o síle myšlení a možnosti změnou myšlení změnit celý svůj život. Morálka je neustálý boj proti vzbouření hormonů. Láska není nic jiného než boogie hormonu. Mohli bychom ještě dlouhosáhle pokračovat slovy moudrých osobností, jako například Federico Fellini či Henry Miller. Co si, paní doktorko, o lásce myslíte vy? Láska a hormony, to jde dohromady, jednoznačně to jde dohromady. A když mluvíme o lásce, můžeme mluvit třeba i o věrnosti nebo o nevěře. Z posledních výzkumů, které proběhly, ne tedy přímo na lidech, ale na hraboších, tak se zjistilo, že hormon oxytocin má velký vliv na to, jestli jsou hraboši potažmo potom i lidé věrnější nebo méně věrní. To znamená, že ta hladina oxytocinu má výrazný vliv. U hrabošů, například u hrabošů prérijních, kteří mají vysokou hladinu oxytocinu, tak jsou monogamní. Zatímco hraboši vysokohorští mají málo oxytocinu a ty jsou promiskuitní. Mě vždy v zásadě fascinuje, jakým způsobem se tyto výzkumy dělají a že se dělají na hraboších, že se dělají prostě na myškách a na nich se zkoumá láska, na nich se zkoumá oxytocin a cokoliv, co má co dočinění v podstatě s lidským cítěním. Já vás v první řadě vítám u nás. Jsem velmi ráda, že jste dnes zase s námi a dnes již podruhé v cyklu rozhovorů s paní doktorkou Fischerovou o štěstí a odolnosti. No a dnes to bude konkrétně na téma hormony štěstí versus hormony stresu. Endorfiny, oxytocin, serotonin, dopamin, hormony lásky, pohybu či tužby po odměně. To vše je jeden pěkný balíček hormonů, který umí přinést jak užitek, tak naopak může způsobit stres. A paní doktorko, v krátkosti můžete nám vysvětlit, jak jednotlivé hormony štěstí, teda hormony vůbec všeobecně působí na naši psychiku a na naše celé tělo? Určitě probíhá spousta výzkumů a i kdyby neprobíhaly, tak my sami vnímáme, co nám dělá dobře, co nám dobře nedělá a v podstatě tím vytváříme hormony anebo brzdíme tu tvorbu těch hormonů. Například u hormonu dopaminu, kterému se říká také hormon odměny, tak ten má ohromný vliv, jako neurotransmitter má ohromný vliv na náš život, protože odměny máme všichni rádi. Akorát, že dopamin může způsobovat a způsobuje i to, že se stáváme potom na těch odměnách závislými. Ano. Jako třeba na číslech? Třeba i na těchto, ale i na mnohem horších, jako je gamblerství například. To znamená, že v nás vznikne pocit, příjemný pocit, dokonce tak příjemný, že si říkáme, to se mi moc líbí, to chci. Ano. A potom už si jenom říkáme, to chci. A pak se to vlastně pořád víc a víc přesně tak, až se do toho vlastně zacyklíme. Takže tam potom nastává ten velký problém. No a v okamžiku, kdy ho máme nadbytek, konkrétně dopaminu, tak u nadbytku dopaminu se může rozjet schizofrenie. U nedostatku dopaminu se může rozjet Parkinsonova nemoc. Takže až tak velký vliv má hormon, jeden z hormonů štěstí. Takže naštěstí s tím můžeme i nějakým způsobem pracovat, můžeme ovlivňovat vlastně tu hladinu do určité míry, ne přímo tak, jak bychom si představovali, třeba bychom mohli říct, ano, tak v okamžiku, kdy víme, že dopamin ovlivňuje Parkinsonovu nemoc tím, že má nedostatek, tak mu ho dopravíme. Tak to bohužel úplně není, na rozdíl od schizofrenie, kde můžeme blokovat vlastně tu tvorbu dopaminu, tak naopak ten dopamin při Parkinsonově nemoci dopravovat nemůžeme, protože ho nepřijme krev tak, jak bychom potřebovali. Takže můžeme jednoduše v podstatě říct, že mnohokrát za Parkinsonovu nemoc nebo schizofrenii může takhle jednoduchá záležitost. Ano, samozřejmě tam v kolejci.
Je tam určitě více faktorů, například jako je genetika a ještě další stresová období, výrazná dlouhodobý stres a tak podobně, ale ano, je to i tvorba toho dopaminu. Řekla jsem, že můžeme ovlivňovat například meditací, můžeme ovlivňovat hudbou, meditace má neuvěřitelný vliv. A zrovna tak hudba jako taková je nám velmi příjemná podle toho, co si vybereme. To znamená, není specifická hudba, o které bychom řekli, ano, musí to být chorály nebo musí to být barokní hudba. Je to hudba, která nám vyhovuje tomu člověku, který má v té oblasti problém. I když třeba zrovna, když zmiňuju chorály, tak ty pomáhají s depresemi obecně. Krásné. A co třeba endorfin nebo serotonin, ten jsme ještě nezmiňovali. Jak ty na nás působí? Endorfin to je hormon, který je jakoby pomáhá nebo je zodpovědný za naše požitky. To znamená, my si něco užíváme a uvolňuje se tím vlastně endorfin. Takže například čokoláda a všechny naše smysly, mohou to být vůně, mohou to být chutě, je to i pohyb samozřejmě, ten je u všech hormonů velmi důležitý, ale ty požitky, ty nám přináší hodně libé pocity. To znamená, že si vytváříme opravdu i do zásoby, když to přeženu, tak i do zásoby si tu dobrou náladu, toto příjemné vlastně si odnášíme z toho okamžiku. Ano. My se ještě pak dostaneme i ke kortizolu, trošku později. Ještě bych možná se mohla vrátit k oxytocinu, o kterém jsem se už krátce zmínila v souvislosti tedy s hraboši a s věrností, ale je to hormon lásky. Mohli bychom říct, že začínáme vlastně už u porodu, u kojení, už tam se uvolňuje hodně oxytocinu, možná i proto, aby ženy získaly okamžitě k tomu mláděti silný vztah, aby přežili vlastně ten porod tím, že jsou zaplaveny tím příjemným pocitem, který plyne tedy spolu s oxytocinem. Oxytocin pomáhá zmírňovat stres, pomáhá zmírňovat množství kortizolu, což je hodně významná záležitost. A když říkáme láska, tak to není jenom láska ve smyslu muž-žena, ale je to třeba láska a dotyky a hlazení domácích zvířátek, obětí se s přáteli, s kamarády. Je to prostě o kontaktu, o objímání a o té lásce i v tom přenesenějším slova smyslu. A chcete tedy říct, že člověk, který má doma hodně zvířat, mohl kdysi mít deficit lásky a proto je má? Kompenzuje si to? Nebo? Jasně, i to je samozřejmě možný. Nedá se to naopak chce rozdávat víc a víc lásky někomu dalšímu. Nedá se to úplně paušalizovat, může to být právě i ten druhý postoj. Každopádně ale mu to v obou případech tu lásku přináší a ten úžasný pocit z té sounáležitosti s těma svýma miláčkama. Jo. Ano. Dokonce bychom měli třeba řešit, nebo co je doporučováno a vyplácí se to, řešit nějaké konfliktnější nebo náročnější situace v partnerství v okamžiku, kdy máme vyšší hladinu oxytocinu. To znamená, že jsme lépe jaksi naladění k tomu, abychom docházeli k nějakému společnému řešení, abychom nacházeli nějaké kompromisy, abychom do toho nešli agresivně, dominantně. Takže i k tomu vlastně oxytocin pomáhá. Aby se pak ta krásná chvílka, kterou ti dva mají, ale rychle nerozbila. Někdy se to stát může. Tak nesmí to být pravidlo, že po trávné chvílce následuje řešení nějakých konfliktů. Dalším hormonem je serotonin. Serotonin se vlastně střídá, když to hodně zjednoduším, tak se střídá s melatoninem. Serotonin se hodně vyrábí v době světla, kdy je světlo přirozené, ideálně přirozené světlo, a melatonin, tedy hormon spánku, o kterém se jenom kratičce zmíním, tak ten se vyrábí naopak ve tmě. A je ideální, když dochází opravdu k tomu střídání, to znamená, když chceme mít dostatek serotoninu, měli bychom mít i dostatek spánku.
Ano. A to ne úplně kdykoliv, ale zase v souvislosti a v závislosti na biologických hodinách v normální dobu. Ne, že půjdeme spát třeba ve 2 hodiny ráno. Jo, to už se ta tvorba melatoninu není tak jednoduchá. Světlo je, milí diváci, jedna obrovské téma, které je na další povídání a ne na krátké povídání. Světlo je něco, co neskutečným způsobem ovlivňuje celé naše fungování. A pak, jak říkáte, teda i melatonin, který se tvoří naopak absolutně. U serotoninu, u nedostatku serotoninu, třeba u žen se projevuje chování, melancholické projevy, u mužů spíše agresivita. Zajímavé. Vyplývá na povrch. Co pomáhá ještě k tvorbě serotoninu, tak je tryptofan, což je látka, která je obsažená například v banánech, ale je obsažená i v mléce, takže třeba klientům doporučuji ke sklidnění večer, než si jdou lehnout, aby si dali šálek mléka, když zvládnou teplé mléko, tak dokonce teplé mléko, protože obsahuje tryptofan jako všechny mléčné výrobky, ale do toho mléka, když si přidáte ještě lžičku medu, tak je to úplně úžasný, tím spíš, když se naučíte na určitý rituál. To znamená, že ten mozek se připravuje už vlastně na spánek, na ten spánkový režim a může to být i součást té spánkové hygieny. Věcně a srozumitelně paní doktorka shrnula hormony štěstí a jaký mají celkový vliv na fungování organismu. Podívejme se ale blíže na opačnou stranu mince, a to na stres a kortizol s ním související. Co je kortizol a jaké jsou jeho hlavní funkce v našem těle a nejčastější příčiny zvýšené produkce kortizolu a jaké jsou dlouhodobé důsledky chronického stresu, paní doktorko? Tak proč vlastně kortizol? Proč vlastně naše tělo, což je jakási laboratoř, taková chodící, tak proč vlastně vyrábí kortizol? Kortizol se začne vyrábět v okamžiku, kdy dojde ke stresové situaci. V tu chvíli naše nadledvinky uvolňují kortizol a kortizol ten způsobí, že se v játrech začne vytvářet glukóza, cukr, energie, která je potřebná právě k vyřešení té krizové situace. Jedná se o evoluční záležitost, kdy nám příroda dala tu možnost získat v té krizové, stresové situaci dostatek energie k tomu, abychom zaútočili anebo utekli. Jo, proto ta přemíra vlastně, řekněme, že je to jakési superpalivo. Ano. Problém nastává, když toho kortizolu je buď málo, nebo když je toho kortizolu hodně, toho stresového hormonu, protože to dlouhodobé působení stresu a tedy té přeměry kortizolu vede k nejrůznějším obtížím od zažívacích potíží, nedostatku dobré nálady, nedostatku energie, spánkových potíží a tak podobně. To znamená, že člověk vlastně chřadne. A paní doktorko, existují nějaké strategie nebo techniky, které můžeme použít k efektivnímu snížení hladiny kortizolu nebo naopak zvýšení hladiny a ke zvládání stresu? Ano, je důležité, co jíme, je důležité, jak spíme, je důležité, jak se hýbeme. A to všechno má vliv vlastně na stres, má to vliv na kortizol, má to vliv na adrenalin, který se primárně právě tvoří v těch nadledvinkách a potom ten proces pokračuje dál. Co to tedy znamená? Měli bychom spát alespoň 7 hodin denně ideálně, což ne všichni tak spí samozřejmě, je tím myšlen spíše nepřerušovaný spánek. Je důležité jíst i protistresové potraviny. To jsou jaké třeba? Což je například drůbeží maso, jsou to banány, jsou to mandle, jsou to i batáty. A je to něco, co nám pomáhá opravdu snižovat vlastně stres, který by mohl už číhat jakoby za rohem i ten, co už máme. Ten, co už máme v sobě. No a úplně ideální je pochopitelně pohyb, protože tím pohybem vezměte si, že ten kortizol nám byl dán tou přírodou právě k útěku, útoku, to znamená k fyzické aktivitě, což v současné době tak je jí málo. To znamená, že tím pohybem můžeme hodně toho uvolnit a zároveň tím přivoláváme a vytváříme i hormony štěstí, o kterých jsme vlastně před chvílí mluvili. Pohybem. A tím pohybem mluvili jsme třeba o oxytocinu.
Není to jenom pohyb, nebo serotonin, není to jenom pohyb jako takový, že bychom jeli na kole, že bychom plavali, ale patří sem i tancování, patří sem třeba i sex. Dokonce ty hormony působí i proti bolesti, hormony štěstí. To znamená, že můžeme vlastně být bez léku na bolest, nemyslím pořád, ale například 2 hodiny můžeme vynechat, protože i díky sexu, kdy se vyplaví ten hormon takovým způsobem, že nás přestane bolet hlava, například. Tady vás budou muži milovat. Děkuji pěkně a tímto vtipným dotazem projdu pomalonku poslední témě, na kterou se velmi těším, a je to právě smích. Jaké jsou tělesné reakce a dlouhodobé důsledky a psychické reakce spojené se smíchem a jak smích vůbec ovlivňuje celkový náš nervový systém? Tak asi bychom si mohli říct rozdíl mezi úsměvem a smíchem. To je takový základ. Úsměv je de facto grimasa, když to hodně zjednoduším, zatímco smích je proces, kdy dochází k pohybu svalů, mozek dostává nějakou informaci a začíná vyplavovat právě hormony štěstí. A řekněte mi, paní doktorko, jaké jsou tělesné reakce a dlouhodobé důsledky a psychické reakce spojené se smíchem a jak ovlivňují náš celkový nervový systém? Tak tělesné reakce. Začne se hýbat bránice, u huronského smíchu se začne hýbat bránice, to znamená, že masíruje vnitřní orgány, zvýší se krevní tlak, zvýší se průtok krve, zrychlí se průtok krve, rozšíří se cévy, častokrát to pomáhá, podobně jako některé hormony štěstí pomáhají proti bolesti, tak vlastně i ten smích pomáhá proti bolesti. Už jenom tím, že přivádí vlastně ty hormony štěstí k nám. Smích je velmi úlevná záležitost, ale zároveň může být i velmi namáhavá. Dokonce se říká, že 10 až 15, co říkají tady smíchologové, že 10 až 15, tak si to úplně neoficiálně, ale tak se vlastně nazývají odborníci, co se věnují skutečně oblasti smíchu. Smíchologové, asi bych správně měla říct, že smíchem se zabývá gelototerapie, hlavně v Americe, v USA, kde je velmi oblíbená. A to tak, že jsou i celé nemocnice, kde se pracuje skutečně jako s léčebným prostředkem, se smíchem. No já bych si tam asi připadala jako v bohnici. Tak u nás jsou klauni vlastně smíchu, pohybují se hlavně na dětských odděleních. Ale abych se vrátila k tomu, co jsem začala říkat, co je doporučováno 10 až 15 minut denně smíchu, smát se, dokonce jsou instruktoři jógy a ti doporučují opravdu huronský smích. Jeden z nich je pan Friedrich, který se ukazoval i jak se smát. Opravdu tak, že se vám začne hýbat i bránice, že to cítíte, ten tlak. To znamená, ten velký huronský smích, to, co tady bylo, co jsem ukázala, tak to je malilinka ta ukázečka. Ale opravdu ten huronský smích, vybavte si, jak vás potom bolí břicho. Tak to je něco, co skutečně hodně pomáhá, vyplaví to hodně hormonu štěstí a pracuje to vlastně s celým tělem. U nás mezi odborníky, co se zabývají smíchem, patří doktor Karel Nešpor, který se zabýval několik desetiletí léčením závislosti a vlastně smích používal i jako metodu, která pomáhala k tomu se závislosti zbavit. Vydal i několik publikací, ukazoval na videích, pořád je k dispozici, je spousta videí, kde ukazuje různé druhy smíchu. Takže například smích anebo úsměv liščí je ten pravý úsměv, kdy se opravdu usmíváte tak, když s někým mluvíte, máte radost, že ho vidíte, že vám něco říká, nebo že jste se setkali a udělají se vám vějířky kolem očí. A o lidech, co mají vějířky kolem očí, myslím tím vnější koutky, se říká, že měli nejspíš hodně šťastný život, protože je to od smíchu. Zatímco ten společenský, zdvořilý, ne úplně upřímný smích, tak vlastně oči vám zůstanou bez pohybu a
Směje se vám jenom pusa. Tak já od dnes budu velmi vděčná za vrásky, které tady mám, které se mi už krásně tvoří. Vím, odkud pochází. Dítě štěstěný. Možná, že by vás zajímalo, jaký je rozdíl mezi dětským smíchem a dospělým smíchem, co se týká způsobu i co se týká četnosti. Tak si představte, že kojenci se smějí úplně jinak než my dospělí. Prvních pár měsíců se smějí tak, že vtahují ten vzduch dovnitř. Zatímco dospělí, jo, ten vzduch jde ven. Takže úplně naopak. A ještě jedna velká zajímavost, aspoň podle mého názoru, že kolikrát myslíte, že se smějí dospělí? Za den. A kolikrát děti? No, zkuste tipnout. Hodně málo. Já si myslím, že dospělí lidi tak 1-2krát za den a děti pořád v zásadě. Pokud teda nemají nějakou svou těžkou chvilku. Jasně. Tak u dětí je to dokonce až 300 až 400krát uvádí někteří odborníci. A ti dospělí? Tak 15krát v průměru. No, to znamená, že někdo třeba 30krát a někdo jednou. Ano. Když řekneme průměr. A je to ohromný rozdíl oproti dětem. Obrovský. Několikanásobný. No a čím jsme starší, tím méně se smějeme. Tak nevyrábíme si dobře ty hormony štěstí. Mně napadla ještě jedna věc ohledně smíchu. Co říkáte právě problematice, kde ve stresu se lidi smějí a neumějí přistat, protože tohle je docela fópa, společenské fópa a málo lidí tomu rozumí a málo lidí to zná, že je to v zásadě psychický problém a že ti lidi nejsou nezdvořilí a nevysmívají se, protože se to stává. Řeknete mi něco? Máte pravdu, zrovna včera jsem mluvila se studenty o případu jiné studentky z jiné vysoké školy, která přišla na zkoušku a vlastně už při telefonování mi říkala, že se moc omlouvá, ale že je nemocná a že přijde na zkoušku jindy a ti dám nějaké termíny, pošlu nějaké termíny a přitom se smála do telefonu. A já jsem si říkala, že je opravdu v dobrém rozmaru a byla jsem trošičku zaskočená tím, že jsem jí tak neznala z těch přednášek, i když jsme spolu komunikovali, i když byla na předchozích zkouškách, tak nic takového se nedělo. Ano. To znamená, že to pro mě byla úplně nová situace, až mi potom prozradila, že má opravdu tenhle problém, s kterým se tedy léčí. Takže, ale je to problém, který není úplně lidem známý, nicméně spousta z nás zažila to, že se třeba někdo začal smát na pohřbu nebo při nějaké situaci, kdy nám to připadá naprosto nepatřičné. Ano. Jo, ale je to vlastně, to vzniká z toho velkého napětí, z toho stresu, kdy je opačná reakce. Není tam většina lidí má třeba sevřený krk nebo se jim chce plakat, ale tady to jde vlastně úplně jakoby opačně. Jo? Ale to pojítko, to, co jim je společné, tak je ten stres. Ano. Je to stresová situace. Já se právě proto na to ptala, protože už jsem se s tím potkala, už se s tím potkali jiní lidé a právě je odsuzovali a v podstatě brali jako za velice nezdvořilé a neúctivé k dané situaci, která v té době právě byla. Paní doktorko, velmi pěkně vám děkuji opět za krásné a přínosné povídání, jako vždy. Já se velmi těším i na naše další povídání. Dnes to tedy bylo o spleti hormonů a jejich vlivu na nás. Přeji vám překrásný večer a závěrem se s vámi, milí diváci, rozloučím, a to znovu výstižným citátem ze světa hormonové hitparády. Hormony nás k sobě přitáhnou, ale pohromadě nás neudrží. William Glazer. Děkuji za pozornost.